A je to tady, jsme oficiálně v pekle. Nebo jak se říká, vítejte u mě v pokoji. Bože, já potřebuji najít způsob, jak reprodukovat ten zvuk. Představte si dubbing, já jsem to uvidím v tomhle hlasu prostě. He's here. We'll set up a portal device at the tomb. Use the light poles to mark our path. Můžete si představit ten biznis? Hej, hoši, chcete jít do pekla? No, šéfe, proč ne, půjdem, byli rádi, moc vám rádi pomůžem. Stejně nemáme to lepšího na práci. O, oh, ano, tohle potřebuji. Mňami, mňami. Vizuálních věcí nevstupovat. Žere to život. Au. Čitarská suka. Já bych chtěl pěkně rozkuchat. Sežer si srdíčko. A ještě jedno. Co se tady vzal? No to píču, to se lep. Já jsem si šel za mnou něco běžit, tyhle. Sráč jeden. Kurva Madrid. Dobrý, finish mi to další. Kurva, hrát to ve 12 věci není nejlepší napad. Pokud máte slabší srdíčko, tak... Já mám to mohlo stát posudnit. To občas. Tím se dá taky dostat, ale tím být nemůžeme. Taky, okay.
vidím. Děkuji. A tady vlezu. Hej, ten hlas je boží. Jsem ráda. Přesně jak Ada. Ty jsi věděla, že jsem Sony Boy. Se celkem divím, jak mi to jde, nedostal na prdel, to ještě zatím tak moc teda. Tady vydláždili hoši pekelní. Proč toho nevyužít? Demoni jsou hnusný. Ne, jsem to nedal.
vám to tady taky ty sráč. Tak ale vole. Ne, nejdeme. Trošku se nám rozpadl. Co to je? Čic. Kolec ze své hlepky, ty vole. Forgotten Souls, nebo jak se to nadává. A za trest. A to tam potřebuji. Já musím tam dát, ne? Přeskočím, tam to přeskočím. Už si to zase tak moc nepamatuju, Františku. Ale ta hudba je dobrá. Dům je dům. Nechci říkat, že se jako jim to fakt povedlo, ale se jim to jakože fakt povedlo.
musím tady zapadat. Co tady dělá náš robůtek? Chudák. Siege mode, precision mode. To by byl charge time, penetrate targets. Zkusíme, uvidíme. Sranda. Tak se to dělá. Milé děti, až vás někdy potká démon v noci, tak utrhněte jeho roh a narvete mu ho pěkně do chřtánu. Protože to je přesně to, co se v takových případech má dělat. Jo, nevyšlo. Hm.
Okay. Že se mi to tady nebude líbit. Trošičku. Kupova. Není dobré. This is madness. Je to exo. To bude trošku hardkorovější snímek. Ale jako pochopím, zajímalo by mě, jak se sem dostal samého na jeden vole s 6 vojakama. Když já tady mám, dostávám na prdele akci. No, a tady jsem uchován.